Vítejte u nového videa. Myslím, že každý má rád filmy. Každý rok vychází spousta filmů, do kterých se investují miliony dolarů. Natočení filmu zabere spoustu času a je s podivem, že se stále najdou chyby. Dnes vám ukážu 10 největších chyb ve slavných filmech. Jste na tomto kanálu nový? Určitě se přihlaste k odběru a klikněte na zvoneček. A předtím také lajkněte video. Číslo 10. Agent bez minulosti je akční film z roku 2002 s Mattem Damonem v hlavní roli. Původní Bournovská trilogie byla celosvětově dobře přijata a na rozdíl od jiných akčních nebo thrillerů se z velké části natáčela v Evropě. Velmi dobrá je také práce s kamerou a k vidění je spousta akce. Matt Damon v tomto filmu hraje Jasona Bourna, muže trpícího amnézií, který se snaží odhalit svou pravou identitu. V jedné ze scén, v níž Jason Bourne vystupuje na břeh, kráčí směrem k městu. V tu chvíli přijede tuk-tuk a Jason Bourne z ničeho nic zmizí. Když se podíváte pozorně, uvidíte, že Matt Damon jde za tuk-tukem a běží vedle něj. Je to vidět díky jeho červenému kabátu a nohám, které jsou pod tuk-tukem jasně vidět. Tvůrci filmu se mohli rozhodnout udělat tuto scénu lépe, ale zvolili staromódní způsob. Číslo 9. Star Wars Nová naděje je americký sci-fi film z roku 1977. Je známý jako první natočený film Hvězdných válek a režíroval ho George Lucas. Ve scéně na konci filmu se stane zvláštní věc, kdy se Luke, Han a ostatní snaží zachránit princeznu Leiu z Hvězdy smrti. V tu chvíli přichází několik stormtrooperů a když se podíváte pozorně, jeden z nich se udeří hlavou o dveře. Od vydání Hvězdných válek vzniklo několik filmů a stal se z něj kultovní film, který předběhl svou dobu. Místo toho, aby režisér vadu ve scéně změnil, rozhodl se v pozdější verzi přidat zvukový efekt a dialog. Číslo 8. Harry Potter a tajemná komnata je film z roku 2002 natočený podle stejnomenné knihy J.K. Rowlingové. V hlavních rolích tohoto filmu byl Daniel Radcliffe, který hrál Harryho Pottera, Emma Watson, která hrála Hermionu a Rupert Grint, který hrál Rona Weasleyho. Série o Harrym Potterovi je velmi úspěšná, ale i v tomto filmu se našly chyby. Ve scéně v soubojovém klubu vidíme, jak se Harry utká s drakem Malfoyem. Poté, co Draco spadne k zemi, kamera se přepne na nový záběr. Jak vidíte, všechny oči se upírají na Harryho a draka. Uvidíte také několik studentů a další osobu klečící na levé straně obrazovky s kamerou na rameni. Tento kameraman určitě nechodil do bradavic. Jak se tedy tato část dostala do filmu je velmi zvláštní. Pravděpodobně si toho producenti, střihači a dokonce ani režisér nevšimli, nebo doufali, že si toho nikdo z diváků nevšimne. Číslo 7. Jurský park je film z roku 1993, který režíroval Steven Spielberg. Film produkovala studia Universal a je považován za jeden z nejúspěšnějších sci-fi dobrodružných filmů všech dob. Tento film zaznamenal velký průlom v oblasti digitálních vizuálních efektů a díky použití modelu dinosauru výrazně předběhl svou dobu. Příběh vypráví o miliardáři, kterému se podaří na ostrově znovu vytvořit dinosaury z jejich DNA. Ti jsou použiti v parku jako atrakce, ale vědci se mu před oficiálním otevřením zcela vymknou z rukou. V jedné ze scén několik velociraptorů pronásleduje děti. Když se jeden z velociraptorů přiblíží, vidíte, jak mu někdo drží ocas, aby dinosaurus zůstal v rovnováze a nespadl. Číslo 6. Statečné srdce je americký film z roku 1995, který režíroval a produkoval Mel Gibson, který si také zahrál hlavní roli. Film vychází ze života skotského hrdiny Williama Wallace a pojednává o válce mezi Angličany a Skoty, jejímž výsledkem je útok na anglické město York a krvavé bitvy. Statečné srdce sklidilo mnoho kritiky za historické souvislosti, které film zobrazuje. Film má však velmi dobré a realistické bojové scény, ale je v něm i scéna, kdy je v pozadí dodávka, když postava Mela Gibsona a jeho muži vyrážejí do bitvy na koních. Na první pohled je to špatně vidět, ale když se podíváte vlevo dole, uvidíte bílou dodávku zaparkovanou u silnice. Navzdory této chybě získalo Statečné srdce 5 Oscarů, včetně ceny za nejlepší film a režii. Číslo 5. Americký snajper je americký akční film z roku 2014, který režíroval Clint Eastwood. Příběh je založen na zápiscích Chrise Kyla z amerického námořnictva. V nich zmiňuje vzpomínky na události, které sám vytvořil. Zajímavostí je, že Chris Kyle je považován za nejsmrtonostnějšího střelce všech dob v historii armády Spojených států. V jedné ze scén se však stane něco vtipného, přitom se jedná o vážný film a ne o komedii. Jakmile představitel hlavní role Bradley Cooper vezme do náruče dítě, je vidět, že jde o panenku. Tvůrci filmu zřejmě nemohli k natočení scény použít skutečné dítě, a tak se rozhodli, že panenka bude stačit. Ruce dítěte však byly ještě animované, aby se mohly pohybovat, ale je jasně vidět, že jde o panenku. Protože to ví i herec, snaží se celou dobu držet hlavu od kamery. Číslo 4.
Wonder Woman je americký superhrdinský film z roku 2017, který režírovala Patty Jenkins. Film je založen na postavě Wonder Woman z komiksu DC Comics. Hlavní roli stvárnila Izraelka Gal Gadot. Příběh vypráví o Dianě, princezně Amazonek, která žije se svou rodinou na ostrově Themyscira. Chce zastavit boha války Area, aby zachránila miliony životů. Během této mise jí pomáhají někteří Steveovi přátelé. Bohužel i v tomto filmu je řada chyb. Když se v jedné ze scén podíváte za ní, uvidíte muže stojícího na žebříku v zákopech a v dalším záběru je pryč. Také její boty jsou lesklé a čisté, zatímco ona je na zablácené půdě. Další drobný detail, který jsem našel, byl, že princezna Diana žila v roce 1918. V té době ženy nepoužívaly ani holící strojky. Číslo 3. Gladiátor je americko-britský film z roku 2000, odehrávající se v římských dobách. Film režíroval Ridley Scott a děj filmu se odehrává v roce 1800 před naším letopočtem a je inspirován císařem Komodem a jeho otcem Markem Aureliem. Film byl také nominován na 12 Oscarů a nakonec jich 5 získal, včetně ceny za nejlepší film, nejlepšího herce a nejlepší zvuk. I přes tato ocenění se však ve filmu vyskytly chyby. Během napínavé bitvy v římském koloseu někdo spadne z vozu. Když se tak stane, odhalí se moderní nádrž s plynem nebo vzduchový kompresor, který byl použit k vyfouknutí kola z vozu, aby to vypadalo víc realisticky. Další chybou ve filmu je, když Maximus pronáší svůj projev. Pokud se podíváte pozorně, uvidíte na levé straně obrazovky několik lidí z filmového štábu, což rozhodně nebylo zamýšleno. Číslo 2. Temný rytíř je film režiséra Christophera Nolana, natočený podle postavy Batmana. V tomto filmu se Batman utká s Jokerem, kterého hraje Heath Ledger. Temný rytíř je také mnohými považován za jeden z nejlepších filmů o superhrdinech, který kdy byl natočen. Bohužel i v tomto filmu je chyba. Když Batman vyslýchá Jokera, je vidět odraz kameramana vpravo od zdi. Ve filmu Temný rytíř povstal bylo nalezeno několik dalších film. Ve scéně, kdy Batman bojuje s Catwoman proti Baneovým nohsledům, je vidět, jak kaskadér sám od sebe spadne. V jiném souboji je to ještě podivnější, protože padouch, který má možnost Batmana zastřelit, se rozhlédne a rozhodne se letět dozadu a předstírat, že byl zasažen. Číslo 1. Piráti z Karibiku, prokletí černé perly je americký dobrodružný fantasy film z roku 2003, který režíroval Gore Verbinski. A do kin ho uvedla společnost Walt Disney Pictures. Film se odehrává v Karibiku mezi lety 1730 a 1750. Vychází z atrakce Piráti z Karibiku, kterou lze vidět v Disney parcích. V hlavní roli se představí Johnny Depp, který hraje nechvalně známého piráta Jacka Sparrowa. Jack je kapitánem lodi Černá perla a ve scéně na konci filmu najednou vidíme v pozadí stát muže, který tam nepatří. Muž vypadá moderně, má kovbojský klobouk, bílé tričko a sluneční brýle s výhledem na moře. Je to vidět jen na pár snímků, ale všímavým divákům se podařilo tuto chybu, která pravděpodobně unikla režisérovi a střihačům, odhalit. Úspěch filmu však vedl ke vzniku dalších 4 filmů. Jaká byla podle vás největší chyba v tomto seznamu? Dejte mi vidět v komentářích. Pokud se vám video líbilo, dejte mu palec nahoru. Pokud chcete vidět další naše videa, klikněte na jedno na obrazovce nebo se podívejte na kanál. Děkujeme za zhlédnutí a uvidíme se příště.